No a poslouchej, a ona přišla za mnou a byla celá svlečená a měla jenom ty boty odporný na sobě, ne? A já říkám, co mám jako dělat? No a pak ty vole... Minulý video o Spojených státech se vám strašně líbilo, byla tam skvělá odezva, za což vám děkuju, a rozhodl jsem se teda natočit druhou část, takže se dneska podíváme na zbytek těch otázek, které mi přišel. Protože ty věci některé, které jsem zažil, opravdu byly tak bizarní, že kdyby mi někdo vyprávěl, tak sám tomu nebudu věřit. Vím, že tam někdo do komentáře napsal, že si vymýšlím. Já se vůbec nedivím, že si to myslíte, ale přísám, že všechno, co tady říkám, byla pravda a stalo se. Takže tohle všechno k úvodu, nezapomeňte, like, odběr, to už znáte, a pustíme se rovnou do první otázky. Navážem teda tam, kde jsme skončili. Nejvíc bizarní věc, co se ti tam přihodila? Nejvíc bizarní věc, co se mi přihodila, byla pravděpodobně ve škole, kdy to byla hodina angličtiny, která víceméně probíhala, takže jsme si četli. A já jsem ten den přišel do školy prostě košilka, jo, nějaká, si pamatuju, nějakou růžovou. Já jsem nějaký zvláštní období. Měl jsem růžovou Ralph Lauren košilku, měl jsem takhle udělaný vlasy nahoru, pásek, že jo, kalhoty, zastrčenou košilku. Když jsem tam přišel poprvé, tak mi říkali, že jsem jak se jmenuje, Johnny Bravo? Víš, že je Johnny Bravo? Johnny Bravo, takovej, mám to sem střílen, jak to vypadá, dělali se ze mě prdel, nebo jako v dobrým. Protože všichni ostatní tam chodili většinou jako kraťasy sportovní a nějaký školní triko, jako to. Fashion neřešil absolutně vůbec nikdo, jako nula, minus 20. No a já jsem byl takhle oblečený, byla hodina angličtiny, četli jsme si. A mě vylezla triko, nebo takový to, jak ti ta košile se začne jakoby dostávat z těch kalhot nahoru, začne ti to prostě srát. Tak jsem vstal, já vám přesně ukážu, co jsem udělal. Tak jsem vstal, tak jsem si rozepl kalhoty, vytáhl jsem si tu košili a dal jsem si ji takhle dovnitř. A teď si zapínám ten pásek a najednou učitelka angličtiny na mě začne extrémně řvát přes celou třídu, ale jako extrémně úplně. Johne, to jsi, ty se zbláznil, takhle si zakrývala oči, co to děláš, co to děláš, a já úplně. Nejdřív jsem vůbec nechápal, jako jestli vůbec ta řve na mě, pak jsem si myslel, jako jestli jí teda něco není, jestli jí mám jít jako pomoc, nebo jestli má nějaký záchvat. Pak teda jako se to gradovalo, až přilítla ke mně, chytla mě nějaké za ruku a okamžitě do ředitelny, okamžitě do ředitelny. Počkej, vteřinku. Moment. Takže. Okamžitě do ředitelny, okamžitě máš do ředitelny. Říká, co se stalo? A teď jsem, mně se třeba na základce stávalo, ne, že jsem prostě udělal nějaký průser, ale ani jsem pořádně nevěděl co, a teď mě zatáhli do kabinetu. Úplně stejný pocit jsem měl, jenže mi nebylo 12, ale bylo mi 18. Tak jdu do té ředitelny a ona mu tam začne líčit, jak jsem se začal svlíkat během hodiny. Jo, regulárně prostě, že jsem se začal svlíkat, že se neumím chovat. A já jsem absolutně nechápal. Ona se mnou ani nemluvila. Ona mě prostě řekla, blázen, stripter nějaký ze střední Evropy. Takhle mě čapla, odnesla, ani se na mě nekoukala. Teď jsem zůstal s tím ředitelem, který naštěstí byl relativně... Pardon. Tak jsem zůstal s tím ředitelem, který jakoby naštěstí byl relativně takový pohodový chlápek, už starší. Jako řekne, jako Johne, co se stalo, co jsi dělal? Já vám... Pane řediteli, řeknu, nebo ukážu, co jsem udělal, jo. Já jsem si takhle to stoupnul a zastrčil jsem si kalhoty. A na mě kouká, říká, no víš, jako, to se úplně jako asi nemá tady dělat, co by ti na to řekli jako v Čechách, říkám, v Čechách, když přišel do třídy v trenkách. Dokud nejsem nahej, tak je to všem úplně jedno. V žabkách, v trenkách, v županu, si myslím, že by mi nikdo nic neřekl, a to jsem chodil na gympl tady, jo. Jako, co se stalo, nebo to? A ono, víš, paní, už nepamatuju se, jak se jmenovala, ale ona je taková hodně jako striktní, ona byla taková extrémně věřící, prostě to byla fakt jako nejvíc bizarní věc. Neměl jsem z toho žádný trest, absolutně nic. Ta tam soptila, že jsem nešel na detention, kde po škole máte detention, tam jsem taky byl, to vám klidně taky potom řeknu. A ježiš, to taky musím říct. To je zase video, tohle může být na 15 částí, ale tohle byla asi nejvíc bizarní věc. Já bych tady mohl vyprávět 3 hodiny, takže kdybyste chtěli další ještě část tohohle toho třetí, tak zase dejte video do komentáře, klidně napište nějaký další otázky, protože jako tohle může být opravdu 10-dílný díl a furt budeme mít o čem mluvit. Tohle je konec dnešního videa. Kolik lidí si potkal s nějakou zbraní? Hele, vzhledem k tomu, že jsem byl v Kansasu, což je ten střed, tak tam právě jsou takový ty voliči Trumpa, ty zastánce těch zbraní a tak dále, zkrátka ty republikáni. Lidí ze zbraní jsem potkal hodně, my jsme měli doma zbraně, každý druhý tam má zbraň. Jako, ono máš to concealed carry, což znamená, že ji nemáš vidět, jo, nesmíš jí... No, myslím si, že ji nesmíš mít vidět, a teď si nejsem úplně jistý, protože někde v nějakých státech můžeš normálně nosit M16 prostě takhle do obchodu.
Každopádně lidí ze zbraní jsem tam potkal hodně. Jo, řeknu vám zase příběh k tomuhle tomu jenom v rychlosti. Vidíte tady tu jizvu, co mám? Tak, to je od snajperky. Přísahám, je to aspoň cool story. Vlastně můj jeden člen té rodiny, vlastně manžel mojí jakoby hostující sestry, která už s náma nebydlela, tak byl policajt místním v tom Peabody a zároveň byl voják. Jeden den nás vezli právě někam za nějakým dědou a jo, říkají, jdeme na nejvyšší místo v Kansasu. Kansas je ta nejvíc flat, nejvíc rovná, nejvíc rovnej stát v Americe, možná na světě, nevím. Říkám, nejvyšší místo v Kansasu, to bude zajímavý. Bylo to, přijeli jsme tam a bylo to pole. Prostě pole, žádná hora. Říkám, jak, kde je nějaká ta hora? Ne, to je prostě nejvyšší místo v Kansasu. Říkám, nevěřím, jak se to Google, a to je prostě nejvíc položený pole v, nejvyšší položený pole v Kansasu. Jo, takže jako extrémně zvláštní. Barák jak z nějakého westernu, beze srandy. A tam bydleli právě prarodiče mýho hostujícího táty. A celý den jsme stříleli z brokovnicí na takový ty disky oranžový. Tady se tomu říká, myslím, holuby? Myslím. Nejsem si úplně jistý. A to máš vlastně nějaký stroj, vystřelí ti to a ty a takhle jsme se jakoby vyřazovali a mě to fakt extrémně šlo, to se tady nechci jako to, ale měl bych, ty, protože fakt jako extrémně mi to šlo. Já jsem vyřadil několikrát i toho vojáka, svýho stojícího tátu úplně bez problém, jak jsme ve třech stříleli 6 hodin asi. Já jsem měl druhý den takovýhle fialovou hubu, protože jsem měl vždycky tu brokovnici položenou takhle, vždycky mě to jako nějak tak mě zavadilo. A na konci mi říká, hele, tyve, Johne, tobě to jde, pojď se zkusit snajperku. Tak šli dovnitř, vytáhli snajperku, tak mě to voják napolohoval, ne, já jsem si tam prostě lehl všechno, on, musíš se nechat překvapit výstřelem. Říkám, jasný, není problém, tak jsem zalehl, tyve, koukám skrz tu skoupu, že, a on, vydechni, jak jsem vydech, a on, a pomaličku mačkej spoušť, tak já, rána jak debil, obrovská rána. Říkám, koukám tam, byl jsem až nějaký zmatený, říkám, koukám tam, tyve, trefil jsem cíl, jez, otáčím se, oni mrtvý smíchy. Říkám, co je, tyve, jsem, ta skoupa, to hledí, jak to vystřelilo zpátky zpětný mráz, jak se to zakouslo do čela, tyvo. Moje se mi takhle otevřelo, začalo mi chcát krev. Já, no tak to je v prdeli, co teď, jako na šití, protože to bylo fakt jako rána. A ten voják, jaký šití, tyve, pojď sem, vzal vteřinový lepidlo, zalepil mi to vteřinovým lepidlem. Přežil jsem. Nic se nestalo, jako, to je spíš taková bizarní věc. Kde se tam bydlel, jestli u nějaký rodiny nebo tak? Bydlel jsem u rodiny, vlastně jmenovali se Beth and Barry Peters a byli to starší lidi, ta mamka pomáhala vlastně ve škole a ten můj táta měl obrovský, nebo pracoval na vrakovišti. Takže byla to taková střední třída, tam bych řekl, moc peněz nějak neměli a když jsem pak odjel, tak se rozvedli. Takže já jsem byl to poslední článek, který je držel dohromady. No, zlatý lidi, ale. Zažíval se jako Čech diskriminaci v USA vůbec. Jediný co, tak spoustu takových stupidních otázek. Tam zrovna, když jsem tam byl, tak byl ten bombový útok na Boston, jo. A pak se přišlo na to, že to byl útok z Čečny, nebo Čečenci, že to udělali. No a tak za mnou pár lidí ve škole přišlo a jako, hele Johne, a proč tvoje lidi jako napadli na Boston, říkám. Czech Republic, Čečňa. Two different things. Jako geografie, už jsme se bavili v minulém díle, geografie je tragická, absolutně tragická. Diskriminaci absolutně žádnou. Naprosto zlatý lidi. Včera jsem měl narozeniny a právě ten jeden kamarád Storm mi napsal k narozkám po několika letech, takže fakt extrémně super a žádnou diskriminaci jsem tam nezažil. Co jsi studovala, proč jsi vybral právě tohle zaměření? Tak to byla střední škola, takže tam jsem prostě, jsem si vybral jenom, mě dali dvě možnosti na výběr, jestli chci vzít si jakýkoliv předměty, mít rok prostě chill, tělák a takovýhle kraviny a nedostanu americkou maturitu, oficiálně jenom diplom nějakej, a nebo jestli si vemu matiku, fyziku, business a tak dále a dostanu americkou, tak si říkám, že už tam jsem, takže jsem si vzal to a mám dvě maturity, jednu americkou, jednu českou. Je mi to úplně k ničemu. Jak probíhal tvůj běžný den v USA? To je dobrý, můžeme si dát takový day in the life. Takže, každý, ty školy jsou tam na dvě pololetí, nebo školní rok rozdělený na dvě pololetí, každý den je stejný. Pondělí až pátek ve škole, stejný. Ty vůbec netušíš, jestli je úterý, čtvrtek, vůbec. Kolikrát jsem myslel, že bylo úterý, já jsem myslel, že je pátek a smutný jsem byl, pak nebyl ve středu a zase naopak. První pololetí, první hodina, já si to dám dohromady, jo. První hodina byla fyzika, pak bylo
pak byla angličtina, pak bylo vaření, pak byl government, pak byl oběd, pak byl nějaký business entrepreneur, nebo něco tak, nějaký business a ještě jeden nějaký předmět, to už si nepamatuju. A pak trénink, každý den, do tří, každý den od 8 do 3. A druhou polovinu školního roku jsem měl až od 10. Prostě a první hodinu jsem měl nakupování, kde jsme se učili vyplňovat šeky, jako extrémní prdel. Takže jsem šel do školy, pak vždycky od 3 trénink a pak jsem přišel domů, tak jsem nějak chill. Já jsem se chtěl nějaký aktivit, tam všichni zalezli doma, říkám, pojďte, budem grilovat. A oni, to si pamatuju, a oni, no tak jako jo. Tak jsem nakoupil maso a tak dále, přišel jsem k tomu kámošovi a on, no a co teď? Říkám, tak kde máte grill? No tamhle. Říkám, tak to rozpál. Jak? Cože? Tak jsem to rozpálil, udělal jsem jídlo, ne, prostě nějaký kuřecí prsa marinovaný a tak dále. Teď jsem jim to dál a oni tak jako tohle to koukají, říkám, co je? A víš, my jsme se najedli už předtím, my jsme ti nevěřili, že to jako budeš umět. A já. Co si kurva děláte prdel, ne? Takže to byl taky docela zajímavý příběh. A o víkendech jinak jsem nějak prostě chilloval s tou rodinou a tak dále a Netflix jsem tam vlastně poprvé nějak zaregistroval. Takže na Netflix jsem občas koukal. A ještě jedna taková side story. Po dvou, třech měsících za mnou přišla ta rodina a říká, hele, Johne, ty s náma máš nějaký problém? Říkám, problém? No, my se tě vždycky zeptáme, jako, jestli nám s něčím pomůžeš, ty řekneš, že ne. Říkám, počkej, cože? A oni, no, my vždycky jako, hey, do you wanna go to the store with us? Jako, chceš s námi jít do obchodu? Do you wanna help me in the shop? Chceš mi pomoct v garáži? A ty vždycky jako, že ne. Říkám, když se mě ptáte, do you want to? Chceš někam jet? Nebo máme jet sami? Chceš dělat tohle, nebo to? A já jsem nechtěl, jsem si čelal doma, takže oni, hey, do you wanna go to the store with us? Or to Wichita, jako do toho města? A já, no, I'm good, thanks. A oni úplně, no, víš, ono to je tady myšlený jako, že jako, pojedeš s náma a já, co mi chcete říct, že vám tady takhle 3 měsíce říkám nasrat? A oni, no jako by to říkám, no tak to je prostě jazyková bariéra, jo, takže to je taková zajímavá vsuvka. Nepřemýšlel jsem nad tím, že by si v USA zůstal. Poprvý ne, jsem se fakt těšil domů a podruhý, jo, to jsem tam byl s Kamilem vlastně i, a podruhý jsem normálně přemýšlel, že bych tam zůstal, jak bych to udělal a tak dále, ale rád tam navštívím ty místa, ale já mám fakt rád Česko. Já mám rád Česko. Přijde mi, že ta mentalita se tady zlepšuje. Mám tady kamarády, mám tady rodinu a pro mě je tohle hrozně důležitý a nedokážu si představit, že bych to tady všechno nechal. Takže na nějakou část roku tam třeba zajet nebo tak úplně v pohodě, ale asi zatím si nedokážu představit, že bych tam bydlel. Doporučuješ navštívit USA, tak to třeba na Erasmus stáž, nebo by si zpětně doporučil vybrat jinak určitě Spojené státy. Angličtinu, z angličtiny těžím prostě absolutně doteď. Po nějaký době se ti začnou zdát sny v angličtině, začneš, jako pak už jsem fakt mluvil úplně easy a teď mi třeba trvá vždycky 5 minut, nebo 2-3 minutky, než se jako rozmluvím a pak je to zase úplně v pohodě. Takže už to prostě pravděpodobně nikdy nezapomenu a za to jsem fakt strašně vděčný, protože hrozně ti to pomůže. Hej, jestli chcete, můžeme normálně, to mě napadlo už nedávno, můžeme dát jedno video v angličtině. Já se teda budu muset rozmluvit, ale jestli chcete, dejte dolů do komentáře a dáme celý jedno video v angličtině. Nevím co to bude, ale nějaký třeba vlog a dáme ho prostě celý anglicky, kdybyste to neslyšeli, jsem to řekl 7x předtím. Jakou největší zkušenost považuješ v USA a co celkově ti to přineslo do života? Super otázka, Roberte. Největší zkušenost, asi tu mentalitu, co jsem si tak k tomu tam přičuchnul, protože tady, když jsem řekl kamarádům na začátku, že začnu natáčet, tak si ze mě dělali prdel. Když jsem začal dělat do fitness, začal jsem se stravovat a jíst krabičky a tak dále, tak si ze mě dělali prdel. A vždycky, když jsem něco začal, tak si ze mě lidi začali dělat prdel, protože to nebylo úplně standardní. Dneska už natáčí každý druhý a nikomu to nepřijde zvláštní. Když jsem začal já natáčet 5 let zpátky, teď už fakt 5 let, každý byl jako, ty věc, to je dost divný, jako natáčet takhle se sám. No a najednou natáčí všichni a tam naopak všichni prostě podporovali. I kdyby to bylo na oko, tak je to lepší, než co se jako děje tady. Ale teda jako musím říct, že ten kamarád, co se mi vysmíval, tak pak za mnou přišel a řekl, Lišáku, ty beru to zpět, tak jak jsme byli mladý kretén, že já to vůbec nemám za zlý. Ale ta mentalita toho, že fakt jako všechno je možný. Vemte si, tady je
kolik, 10 různých, no to asi ne, 5 různých obrovských českých nasypaných hovat a tak dále, a pak jsem tady já, Lišák, a furt ten kanál prostě vás baví, díky bohu. Až mě se to zaskočilo. Takže všechno je možný. Všechno je možný prostě. A to už jsem nahý já. Takže to nejlepší jsem neřekl tu rvačku. Přísahám, že tahle story se stala. Normálně byl to asi třetí den, co jsem tam byl v té škole, ještě jsem neuměl pořádně anglicky. A byl tam tenhle ten člověk, on byl Afroameričan a jmenoval se DeAndre Anderson Johnson, něco takového, nevím. Viděl jsem ho, že poslouchá z jednoho sluchátka, jsme se jak zakecali, on že ho má rozbitý. Já jsem dostal v letadle takový nějaký random sluchátka, který dostáváte na těchto dlouhých trasách. Říkám, hele, tak já ti je dám, jestli chceš. On, jo, to by bylo super, říkám, tyjo, je mi úplně líto, prostě fakt jako spoustu chudých lidí tam bylo a tak dále, takže úplně jsem byl rád, že jsem mu mohl aspoň nějakouhle blbostí pomoct. A on, jo, super. No a druhý den, nějak jsme zase ve škole a on přede mnou, nebo nevím, to si nepamatuju přesně, ale on ty sluchátka měl přestřížený nějak napůl. Říkám, co se stalo, a on, jo, jsem je přestřih. Říkám, what the fuck. Jako, to byly zadarmo sluchátka, ale prostě už jenom to, že to uděláme, přišlo jako dost zvláštní. Neřešil jsem vůbec, říkám, hele, v pohodě. Dal jsem tě, můžeš si s tím dělat, co chceš. No, šel jsem o přestávce na záchod. Máme do pisoáru prostě, močím v klídečku, chčiju si tam. Najednou, on se mnou nějak jsme se bavili. Absolutně nechápu, co se stalo. Nevím, jestli to bylo myslený ze srandy, nebo jako jestli, nevím, co to bylo. Najednou, když jsem chcel, tak do mě ze zadu kopnul prostě puškik. Takže já na zeď. Tyve, takže jsem tam dochcel, otočil jsem se a začali jsme se tam prostě neřezat, ne jako, že bychom si dávali pěsti, ale prostě, ty vole, co to jako je? Takže jsem se nějak otočil, strčil jsem do něj a začali jsme se tam nějak jako pošťuchovat, jako nebylo to, on se u toho tak jako smál, ale ty vole, já byl fakt jako nasranej. A nějak jsme se na to vysrali, nadávali jsme se a odešli jsme. Já jsem potom přišel domů a ta moje hostující rodina se ptá jako co a to a já říkám, hele, jako dobrý, byl to třetí den, říkám, ale tyve, prostě měl jsem tam s nějakým týpkem problém na hajzlu, vůbec jako v klidu, nic se nestalo, ale jako tyve, vůbec nechápu, co to, prostě tyve, mě napadl jen tak zezadu. A oni, no a nebyl to tenhle ten DeAndre, říkám, no, jak to víte, a on, no, on je jako dost problémovej, on je foster kid, se tomu říká. V pěstounský péči. Hádejte, u koho byl v pěstounský péči? U šerifa. To byl místního šerifa, jakoby nevlastní syn, který ho měl v pěstounský péči. A já. Cože? Oni, no, u šerifa, říká. Jsem se 3 dny, co tady jsem, a já jsem se porval se šerifovým synem na hajzlech. A oni, no ale jako vůbec toho si nic nedělej, on je jako prostě problémový týpek a tak dále. A oni ho pak vyhodili, tenhle ten týpek potom napsal ve škole, na záchody zase, nevím, byl nějaký fixovaný k těm hajzlům, že něco s bombou, nebo že vyhodí školu do hajzlu, do ale jo, že vyhodí školu do hajzlu, do vzduchu. A pak se přišlo na to, že to byl on a normálně byl vyloučený potom z té školy. Ale jinak jsem tam neměl s nikým za celou tu dobu žádný problém. Takže tohle je všechno k dnešnímu videu, kdybyste chtěli ještě třetí část, není problém, dejte vidět do komentáře klidně nějaký otázky. A jestli máte zájem na Shredded Lifeu, máme pořád ještě slevy na poslední kolekci, takže odkaz vám hodím sem, tohle je ode mě všechno a mějte se krásně, hezký Vánoce, to se ještě uvidíme. Buďte zdraví. Čus. To vypni, vole.